Takže všichni vás vítám u takového quick let's play kanálu Stay Steak. Já jsem Gata Modulok a dneska hrajeme Doom. Právě jsem zabil kyberdémona. To byl asi jeden z nejhorších zážitků mého života. Hraju to na Ultra Violence, což je zatím nejvyšší obtížnost, kterou jako můžu dát, ačkoliv Hurt Me Plenty bylo velmi lákavé. Já jsem si prostě řekl, že to hecnu, protože v dnešní době už ty hry nejsou tak těžké jako bývaly. A tím pádem starý Doom prostě je furt mnohem těžší než tenhle ten Doom samozřejmě. Ale řekl jsem si prostě, máme tady Crucible, kyberdémona jsem zabil po nějakém 20. pokuse a teď by tady měl být finální battle, který by vlastně neměl být s bossem, ale já nevím, jako z toho kyberdémona vám možná udělám nějakou montáž, jo, řekněme. A teď mám trošku summertime sadness, tak se z toho zkusím dostat pomocí videa. Pochybuju, že to pomůže, ale I don't know, I need more money. Ne, prostě jsem si řekl, že chtěl jsem z toho něco natočit a nechtěl jsem točit komplet let's play, protože ne, že by to jako zkazilo magii, ale prostě jsem na to neměl úplně chuť. Takže teď, když už jsme tady v této pekelný chamber, což vlastně tady je ten Crucible a nějaká ta Olivia Pierce, který šlehlo a postavila se na stranu satanášů místo toho, že prostě šla k čortům místo toho, aby zůstala u lidí a zradila vlastní transkou frakci. Kokos, já dostám strašně na prdol těch kakodémonů. Jako Ultra Violence, jak říkám, tam potom budou ještě další obtížnosti, které se odemknou, když to dohrajem, myslím. A to už je fakt jako hardcore, to je taký to one hit, one kill, něco v tom stylu bych typoval. Rozhodně, když vidíte někde náboje nebo něco v tom stylu, v tom Doomu, tak je berte. A já neříkám tohleto jako nějaký expert, ale prostě spíš jako pro vaše vlastní dobro, protože já už jsem několikrát stavil, jsem se vlastně ocitnul v situaci, kdy jsem byl úplně v prdeli, protože mi to došlo. Kurva drát. Na tyhle se hodí spíš něco rychlého, tohle jsou, já nevím, kostelecký uzeniny nějaký, který po vás lítají prostě. Jo, kakodémoni ty mě extrémně serou, mě se, jakoby tyhle ty koule na dálku nejsou žádný extrém, ale oni se k vám potom přiblížej a nechci na ně zase koplítvat big fucking gun, to by byla vyloženě škoda, to by byla škoda. Ale myslím, že by tady mohl být ještě jeden boss. Nemyslím si, že kyberdémon je poslední boss, který je ve hře. A pokud jo, tak mě to trošku mrzí, protože on měl jakoby dva stage, v jednom měl nějaký svoje kyborgový, kyborgí srdce a v tom druhém jakoby jste s ním bojovali právě, že tady v této dimenzi už. Holy fuck, tamhle ty cápky taky nemám rád, timing is everything. To vůbec nevím, za co to bylo, ale díky Pinky. S Pinkym se většinou neseru, jako když máte nabitou motorovku a máte tam Pinkyho, tak to na něj vyplýtvejte, protože jakoby ani tam ten Hell Knight, nebo jak se jmenuje, víte co, jak je ten s tou lepkou na hlavě, který je až z Doomu trojek, myslím, že nebyl jako v původních Doomech. V původních Doomech byl mimochodem docela, jo, tenhle ten cápek, o něm mluvím. Demon Knight, myslím, že se jmenuje. Tak ten je až z nějakých Doomů trojek, možná dvojek maximálně bych typoval. Kurva. Není to jako kakodémon, který je vlastně původní, nebo tenhle ten tucet těch impů a takových cápků. Ty jsou jako fakt, ty jsou old school, ty tam vždycky byly. Dobrý easter egg tam byl, ve kterém jste vlastně si mohli zahrát takový Candy Crush ve stylu Doomu. Jste tam vlastně měli ty původní charaktery. Fuck. Tohle jsou jako vyloženě pezenti démonský. Taká domobrana. Mohl by tady být někde jaký challenge. Challenge jsou vlastně, tady mám lepku, to bych si měl asi vzít. Si claimnete a prostě sám pak odemknu nějaký dveře, myslím. A rozhodně nábojnic vezmu. Tohle zašit. Občas tady jsou i nějaký satanský blikačky, proto to jakoby není vhodný pro epileptiky, což jsem chtěl říct. Že prostě občas prostě u loadingu tam máte nějaký úplně krvavý vizi. Úplně nějaký vividní sny. Jo, tenhle ten cápek to je nějaký Mancubus nebo něco takovýho. Ten má taky nějakou svoji kybernetickou verzi. Jako rocket launcher brokovnice, s tím si vystačím polovinu času. Kurva. Jsem ho nestihnul finishnout. Jsem možná posral, ale po něm. Jako ten finish move, ten je asi nejlepší, to si jako užijete trošku té drastičnosti. Přece jenom každý to hraje, jo, tohle je ta jeho druhá verze. Každý to hraje od toho, aby si vydobil trošku toho vsteku. Je to takový ten FPS shooter, který nemá ani, jako nesere se s příběhem, nesere se s ničím. Na féra vás prostě hodí do té akcičky a tak by to mělo s Doomama zůstat, hej.
Kurde. Kurde France. Já kam teďkon... Oh shit, man. Ne. Tenhle cápek je novej, nebo jak jste ji teďkon vzal? Do prdele. O což je checkpoint někde daleko, protože tady se s checkpointama taky moc neserou. Jako není to level Dark Souls, ale není to pěkný, když prostě chcípnete a musíte nějaký kombaty opakovat znova. Ačkoliv ty kombaty měly třeba víc stageů. Tam byla situace, ve které jsem vlastně přivolal výtah, teď se objevily takový dva čorti. A tyhle ty absolutní čorti si ze mě udělali nějakou divou báru. A prostě mě ojeli úplně. V tom špatném slova smyslu vyloženě. Teď jsme jako v kostnici v Paříži. Pěkný. Moc pěkný. A myslím, že tam byl checkpoint. Plus jsem našel secret díky tomu, cool. Secretů se rozhodně všímejte, jako mám spousta věcí, co ještě nemám. Jo, tak na chain gun nemám vůbec nic třeba. Já zkusím tohle. Pokud to dobře chápu, tak si můžeme kus toho nějak odložit, nebo co v tom stylu? Což... Zní mi to víc cool, než ta druhá možnost prostě. Jo, tak tady jsme skončili, no. Se s nima nebudu srát, když bude potřeba, jak použiju BFG. Mám nějaký boost na postavě, nějaký ty pretoriánský upgrade, nebo jak se jmenuje, že by mi moje vlastní výbušniny a taky blboostky neměly tolik ubírat, takže to se rozhodně hodí. Tady mám nějaký shields, pak mám ještě nastavený, že shieldy padají z lidí. A tyhle ty bonusy je taky potřeba brát, tohle vám třeba přidává rychlost, takže já myslím, že není už potřeba používat raketomet. Jo, tenhle ten cápek, ten se jmenuje Revenant, myslím. U něj je nejlepší airstrike, převy ho jakoby těma dělíčkama úplně rozdrtíte. Tohle se rozhodně bude hodit, what the fuck is this? Siphon grenade, to jsem ještě neviděl nikdy. Taká novinka. Jako nemyslím si, že ta hra je u konce. Když jako těžko říct, podle achievementů to nepoznáte a... podle herního vývoje taky moc ne, vzhledem k tomu, že to je taká bušička. Jo, tohle by měl být ten mobil. I have no fucking clue, co jsem právě udělal. Vůbec mi to neva. Impové, to jsou strašní motherfuckers. Úplně horší, když vás ty impové dodělají třeba. To je vloženě smutný, protože oni jsou jako takový pezenti, že vás to mrzí, když vás dodělají. A jejich koule jsou přitom docela silný. Jako i u těch nejmenších cápků máte prostě silný koule. Wow, pěkná eliminace. Jsem mu vytrhnul čelistku. Jak u zubaře. Revenanti jsou taky motherfuckers, tyjo. Ty můžete vlastně vidět na coveru hry. Jo, tak teď se mu posral jetpacka trošku. A tady už běží Pinky, tak já... Mě Pinky nebaví prostě jako bojovat s ním. Vždycky rozběhne. Je prostě, je jako fakt tough, takže myslím, že ta motorovka se na něj vyloženě vyplatí. A hlavně je jich tady z nějaký důvodu víc, takže se k tomu musím nějak postarat. Gimme the pussy boss. Gimme the pussy boss. Jako vidíte rozdíl mezi tímhle tím důmem a tam tím starším důmem? Asi máte radši ten starší dům, což chápu. Já si taky. Wolfensteina, Duke Nukem a tyhle ty věcičky. A tady je prostě ten třetí rozměr a je to o něčem úplně jiném, jo. Na druhou stranu zase nevím, jestli se jim vyplatilo pojmenovat to jenom dům, protože nějakých 20 let, což kam myšlenka mého bratra. Bude zase jako další dům, který si řekne, já jsem ten jediný dům svého druhu a máme nové možnosti a tohle další generace a 25 let později zase třeba a zase bude prostě další dům a za ním žádné číslo. Tak Battlefield 1 prostě, to jsou tyhle ty sequely, které se rozhodnou, že budou první svého druhu. Že už nebudou přidávat čísla. Tohle měl být quad damage, quad, jakože se čtyřnásobí. Což je rozhodně pěkný. Asi bych to měl využít, když už jsem si to aktivoval. Motherfuck. Já jsem ho prý trefil, ale... Jako málo kdy těch bonusů plně využiju, to bych chtěl prostě nějaký absolutní rave. Oh, ježišmarja. No, tak pistolka tam mu nic neudělá, to ani nedoufejte. Pojď ne. Tak zase ten čelistní finish attack. Když si doberu benzín. Easy bitch. Yeah. Ještě nebyli čorti, což mě mrzí, protože ty mám asi jako nejradši. Oni
přidali až jako poslední k tomu. Ty mě baví jakoby, no. Jsou největší a většinou se prostě objeví out of nowhere. Jako RKO. Cool, cool, cool. Tak tam mám celý shield. Není to takový ten armor, až jako Kiris, ale je to prostě, je to pěkný shield. A furt nevím, co tohle dělá, jakoby jsem možná chuj. Aha! No tak to jsem rád, že jsem si to vzal, to je totiž pěkný. Tak pojď. Motherfucker. Předpokládám, že to žere mnohem víc nábojů, ale... Jo, musíme si dát pozor na overheat, abychom to nepřevařili. Nevím, co se nám potom stane. Možná nás to bude trošku bolet. Tamhle jeden pimp. Ne, pimp 2. Všaký pimpové někde. My jsou docela čorky, jako vždycky někam zalezou. Potom tu dva snipey bez vašeho vědomí. Je. Yeah. Tak tohle je trošku horší než pimp. Na tohle motorovka ne... No, jasně že ne. Kokos. Sa pozeraj. Ho budu muset vybombit. A další. To už je ovšem... No, já nemám BFG. Jako bylo by to trošku plítvání, já uznávám, ale já se bojím, že chcípnu teďkon. Což by se mi opravdu, opravdu nelíbilo. Vytrhnu srdce, zarvu mu ho do chrtánu. Bitch. Ten už byl skoro dodělaný, tak by mohl jít dolů. Nebo ne, no. To je takový to, když prostě prošvihnete svoji šanci, tak jste docela fakt. A další chrtánek. Ani nevím, kolik má řad zubů. No podobně jak žraloci. Asi nemá žádný stoličky, jaký pičovinky, ten se s tím prostě nesere, ten má jenom tesáky. Wow, a čort! Je tady, vole. Na něj jsem se moc těšil. Čort, já jsem zlobil. Ježišmarja. To je taky kok tohle. On ještě hází tyhle ty plazma bič. Na něj už by to možná to BFG chtělo, protože tenhle ten vydrží hodně. Ty krávo, já jsem v hajzlu. On teď vyskočí, ne? Ne, on se mu spawne kamarád, myslím, možná dokonce. Oni většinou útočí po dvou, no, jako málo kde je vidíte. Tohle je docela rare. A se možná podařilo zahnat mě do slepý uličky. Já točím. A můžeš klidně projít, to jedno. Teď něco svítí fialově. To je ta satanská hudba. No, just a minute. Bitch, jo! Roha. Skozo Roha. No jasně, že má kamaráda. A jako by mě už to jednou mě dohýloval ten jeho kámoš. Fuck. Vlastně mu to trošku posral. Mu posral nějakou pekelnou reputaci. Ten street cred tady, víte co? Co je život? Ty vole. Satanášku, já jsem zlobil. Je to challenge? Mohl být challenge. Durman hraje Dark Souls, pozor. Pozor. Je kurva. Tam chci. Titan's Realm, to si můžem přečíst. Project Lazarus Man, Expedition, Kadingere Sanctum, tak to byla to bylo předchozí peklo. Great Steppe. Steppe the Frog. To zní dobře. Jak nějaká Wikipedia. To byl charge. To je jak Alza na D1. Ještě někdo? Chujo? Když má takhle ten optik nastavený, tak to ubírá víc, tak cool. Jako dobrá škála zbraní, dobrá škála monster. Já si nestěžuju, nevím jak by. Úplně mi to na hněv stačí, ne? Jsem na tom nahrál docela dost hodin. Overwatch jsem teď začal hrát, ty vole, taky zajímavý. Je možný, že hodně z nás bude tvrdit, že to je Kensur. Že to trošku obšlehlo Team Fortress, ale tak Team Fortress taky nebyla super první svět, druhá, tak já. Mě to baví, jakoby, nevím, tam postavíme tam nějakou skvadronu. Já vůbec nevím.
myslím, že to bude dobrý. Myslím, že se vybrečíme z toho. Z toho vydělám zpátky v Tesku nebo tak něco. Ty krávo, to je nějaký Indiana Jones tady, ne? Nějaký Crusaders, nějaký křižáci sem zavítali. A říkali, hej kamo, ty vole Jiří, no co je? To je drak, ne? Kurva, to je kakodémon, wow. A pak o nich zpívají v kostelech. Hej! Secret? Na tohle vypadá, že to budu potřebovat. To je nějaký bad yellow motherfucker. Co je tohle? Já teď jako umřu nebo co? Si děláš kozu? Jík. To nechápu. To vypadá, vole, jak dračí stěna, ne? Je to Alduin? Ještě? Crush me! Chytrý tohle. Teď se mi to zavřelo, což asi... znamená nějakou démoní prezenci, nebo... A, fuj, okej, okay, slizík. Tady vezmu. Wow. Tohle je cool. To změnilo design. Chybila tam někomu v rohu taká ta hlavička, taká ta pixelovitá, podle který jste poznali, jak jste na tom s damážem. Ještě. Tady z tebe vyndám SD kartu, počkej. Nebo simku, nebo co jste měl v sobě. Predator token. Počkej, já se jenom zapnu Predator. Pri. 16 plus, aha, dobrý. Tak já nevím, jestli to naházím všechno, co půjde, asi ne. Se na to trošku zapomněl teďkon. Kapacity. Tak proč ne, no mě často dochází náboje, takže... to bylo asi krásný, už se s tím nemuset. Když vole. Co zase tady? Tenhle mi nesmrtelný, pokud se nemýlím. To se můžem trošku užít. A nebo spíš ne, no, už mi to dochází. Oh. Piece of fuck. Dost malý prostor na to tady bojovat s nějakým menkubusem. No, co jsem si na životech vzal, tak to jsem pak ztratil. Dávej a ber. What the shit, dáte pinky. Pinky pie. Ty jdou nějak rychle, ne ty vole. Chlapci. To je ten super shotgun fakt tak dobrý. Nezapnul jsem třeba omylem nějakou nižší obtížnost. No, asi ne. To je potupa, jsem mu dodělal pistolí. Do oka, jo. Bullseye. Tak co mám tady? Jo. Mám tady jedno Sauronovo oko. Je, ty pěkná koule, ne? Jsem absorboval nějakou lávovou lampu tady. Nebo čípek, já fakt nevím, co to bylo. Přám si možná health, ammo. No, asi třeba něco z těch životních, to mi dochází častěji teda. Tak, jaká databáze, Open Kim. Co o něm víme novýho? Delikatesa v pekle. Oni je žerou, jo, nebo co? A jako luxusní dveře, ty vole, si pořídím domů. Lepka bude zvonek. No. Dobrá pasta, ale. Počkej, ty hlavo. Ti ukážu Duke Nukem, ty vole. Čím to, kolik mám v tom Gauss kanionu. Kanonu teda. Já boju, ne? Furt jsem nenašel BFG, já vám chci ukázat aspoň jedno. Jsem poslední na tom kyberdémony, tomu kyberdémonovi. Což mu ubralo asi šestinu života. Což je jako dost vzhledem k tomu, že to je boss fight, to jako neříkám, ten... to nebyla ta těžká část. Já jsem ho dal jakoby na poprvý už skoro. Ale pak tam prostě zapnu nějakou mapičku. Že prostě na vás padalo... padaly, prostě pršely explosives nějaký, nebo v tom stylu. Taký meteory. To nemám rád, přes tomu blbě vyhejbá prostě, jste se musel nějak postavit za něj. Čeho jsem si nevšim a... tak jsem tam takhle umřel fakt jako 16krát třeba. Jsem to hrotil nějakých 4krát možná. To usírám, ty vole. Trošku akce, prosím. Je. Yeah.
Na tohle asi pozor, no. Se vůbec nelíbí, že jde nějaký drtítko. Kokso. Stej ten revedant si vyskakuje, vole. Jáš ramena? Jáš ramena? Rocket launcher. Kde? Ještě jsou dobrý jaký ty bonusy, co tady máte, jakože třeba máte zabít 30 cápků za sekundu a takhle. Dominátor. Mám zabít 20 démonů pomocí powerupu, no tak to jsem docela zklamal, ale skoro jsem to měl. A pak mám na mysli ještě jaký ty bonusy, jak jsou úplně v jiný lokaci, jakoby. Dělaný. Jinak je tady taková rada, že nemáte moc stát na jednom místě. Celkově jako v Doomu, jestli máte prostě furt hejbat, že jo. Všem kvůli těm pyromancerům a takovým párečkům. Taký pyrománek tady, ty vole. Kdyby není sasral, kdyby mě krašlo tohle teda. Ale já myslím, že ho potom můžu i nalákat. Ještě není pozdě. No jasný, vole, to je koulička. A tamhle BFG. What the fuck? Já mám tři? Já mám tři charge B... Kokos. Že bych vám to tady demonstroval na tomhletom párečkovi. Asi jo. Je to trošku plítvání, ale mě to fakt jako stojí občas. Teď se to hlavně můžu jít dobít tamhle, že jo, takže tak. To je jaká palička? Palička na grámy. Pentagrámy. Aha, to tak trošku potřebuju, co? To není jenom tady pro naši brutální choutky. No, tak teďkon se mi odemknula asi ta červená lepka nějakým způsobem. Takže se asi na frajera můžu vrátit. Nebo jít sem teda, nevím. Nevím, where the fuck am I? What's my name a tak. Tohle určitě bodne. Kam to letím? Pak mi asi bodnou tyhle ty po třech hápkách, no to je dost málo, tyjo, jsem si nikdy neuvědomil. Teď už tady máme křišťálovou lebku, tak počkat. Potřebujeme fajný equipy. A jdem na to. Na to, dámy a pánové, připravte se. Největší akci svého života. Si bereme jako fajnou zbraničku na to, asi chain gun. Tak pojď. Jsou tu nějaký moji ľudia. Prej zatím ne? A už jo. Jsem si říkal. Máme tady nějaký kamenný pinkies. Spectre, co to kurva je? Oni jsou nějaký průhledný nebo co? Je to shooter, ne? Z čeho jsou vyrobený, vole? Keramika? Počkej, kurva. To už není tak easy. Tyhle ty kreténi jsou fakt jako... To je osina v zadku. Tak by se měli oficiálně jmenovat. Těch osin v zadku se nám tady naspawnovalo nějak moc. No jo. Jedno kakáčka, please. Kaďoušek démon, kamo. Je, kurva. Kaďoušek démon mě docela překvapil. Je. On má dobrý načasování, ten zmrt. Počkat. To vůbec není dobrý tohle. Skákej. Prdel! Oh. A tak on Titan's Realm, určitě. Měl jsi mě vůbec rád. To nedovolím. Trošku naložit těm spektrum. Takhle by se nám to nemělo převařit. Fuck. Ježišmarja, co zkouší. Po něm. Ještě někdo stejně vylíhnul ze svojí skořápky. Stejně vás žerou, vy pinky. Jste jako kdyby na mě utočil fast food prakticky. No jo. Tak teď prosím jedno kako démona. Nebo ne, tady jeden imp mě bude srát samozřejmě. Kurva drát, ty impové jsou takový oseny, hej. Ještě svět neviděl. A já jsem to ještě nežral. Do bulvy. Z vulvy do bulvy. Nejsem bulbasaur, ale vulvosaur. Je. Yeah. Dobré.
babiške, babiš, babiška. Vlak má nějaký supercharge. Jasný. Fuck. Tady ještě jedna osinka, prosím. Bylo jich tam aspoň víc, nebo jsem to wastenul? Ano, tamhle další. Jsem se měl dát dohromady. 3 plus 3 jsou 3. Ej, 3 plus 3 jsou 9. Ej, je to 6, co? Co to milu? Ej, to není dobrý. Satan? No jasně. Satanáš umí skákat. A prej možná i chrlit plameny, nebo co? No já jsem v prdeli, on na mě jde teďkon charge. Je. Yeah. Ještě možná jeden, please. Je, yeah. Úplně v letu se rozpad. Kolik mám, ještě mám jeden BFG. BFG 9000, abych to upřesnil. Ale já hlavně, jakoby tohle je pro ten let's play, abych to nespomaloval, takže nechci riskovat, že bych... Kaďoušek, pojď. Tak jo. Tudy asi nevystoupím, prej. Co tohle? Co to? Ten má sílu. Ten vole skipnul leg day a přesunul se rovnou na arm day. Pak Somálci maličko, ale nechci být zlej. To je, jako, nevím. Zde jdu do pekla. Už jsem v pekle, vole. Jako, ne. Viděli jste, co se děje v Paříži, v Hanoveru a takhle? Jak to v tom Mnichově, to se teda s muslimama úplně nesouviselo, bylo spíš naopak, to byla nacistická přehnanost. Kulepka, ty vole. Já vůbec... What the fuck? Hustý. Motherfucker. No ty kokos. No to ne. Kámo, ještě by to chtělo tady nějaký démony třeba, nebo ne? Jo. Kdybyste z toho chtěli něco víc, tak čus a... Čakakaraka bazarant.